abych teď přišla vlastně k žákům a kam se dostali na školu. Žák jsem jako první chtěla poslat Sandru Ašmanovou. Na obor obchodní akademie a jejím největším koníčkem je tanec. Robert Bláha. Integrovaná střední škola technická a ekonomická, obor elektrikář, sport, hokej. Dominik Duda. Integrovaná střední škola CHEP, obor CNC stroje. Jeho snem je dosáhnout toho, co chce. A řídí se heslem netrápit se tím, že mě za záda někdo pomlouvá, protože v nejlepší pozici polibek vypadal. Největším koníčkem je fotbal, i když už ho nehraje. Dále Marek Dyrybil. Střední odborná škola stavební Karlovy Vary, obor truhlář. Jeho snem je zajistit si peníze na celý život a jeho největším koníčkem je posilování. Radim Ešler. Integrovaná střední škola technická a ekonomická Sokolov, obor elektrotechnika. Když jsme se Radima zeptali na otázku, jaký je jeho největší trapas, odpověděl, že jich má nespočítatelně mnoho. Jeho snem je žít spokojený a klidný život a jeho největším koníčkem je trávení času s kamarády a počítači. Filipčíková. Střední zdravotnická škola a vyšší odborná škola CHEP, obor masér, sportovní a rekondiční. Její největší úspěch bylo, když se dostala na střední školu. Jejím snem je mít práci, která ji bude bavit a bude žít spokojeně. Řídí se heslem kdo ti život ničí, otoč se a vem ho tyčí. Martin Horšovský. Škola stavební Plzeň, obor stavebnictví. Jeho největším úspěchem bylo složení první písničky. Jeho největší trapas je, cituji, spocený kaníř Fotilák. Jeho snem je se stát světovým DJem. Životní heslo Everybody fucking jump. Martina Horklová. Gymnázium a střední odborná škola Václava Šmejka v Ústí nad Labem, obor aplikovaná chemie. Jejím největším úspěchem je úspěšné ukončení 8letého cyklu na klavír v základní umělecké škole. Jejím snem je odmaturovat, poté na vysokou školu farmaceutickou a pracovat v lékárně. Řídí se heslem, co se stane, má se stát, všechno má svůj důvod. Jan Houtek. Integrovaná střední škola CHEP, obor elektromechanik pro zařízení a stroje. Jeho největším úspěchem, že se dostal na školu, na kterou chtěl, a jeho snem je stát se pilotem. Kateřina Hudická. Střední pedagogická škola, gymnázium a vyšší odborná škola Karlovy Vary, obor předškolní a mimoškolní pedagogika. Jejím největší úspěch byl, když se postavila svému strachu. Jejím snem je mít šťastnou rodinu a povolání, které jí bude bavit. Řídí se heslem, každá prohra je cenná zkušenost, která nás posouvá dále. Pavel Juha. Vyšší policejní škola a střední škola Ministerstva vnitra Praha, obor bezpečnostně právní činnost. Jeho úspěchu je mnoho a jeho koníčkem je posilování. Průmyslová škola Ostrov, obor autotronik. Jeho největším koníčkem je také posilování. Kateřina Kabecová. Hotelová škola Mariánské Lázně, obor hotelnictví a turismus. Jejím snem je mít vlastní hotel anebo být recepční. Řídí se heslem, život je krátký, tak je potřeba si ho pořádně užít. Adam Tatar. Střední průmyslová škola
vystudovat vysokou školu a životní moto, kdo dřív přijde, ten dřív melem. Jana Chmele. Integrovaná střední škola technická a ekonomická Sokolov, obor dopravní prostředky. Jeho snem je vyhrávat závody, najít si pěknou a hodnou manželku a žít spokojený rodinný život. Jeho největším koníčkem je cyklistika a jeho největším úspěchem je první místo v karlovarském poháru v cyklistice, a to v chebských sprintech. Řídí se heslem: dobrá nálada nevyřeší problémy, ale náš několikrát tolik lidí, že stojí za to si ji udržet. Jiří Štreker. Střední škola obor strojírenství. Je to náš vášnivý hokejista. Anna Maria Svobodová. Střední pedagogská škola gymnázium a vyšší odborná škola Karlovy Vary. Obor předškolní a mimoškolní pedagogika. Řídí se heslem: když už nemůžeš, můžeš ještě 3krát. A jejím největším koníčkem je jízda na koni. Michaela Šašová. Škola Cheb, obor kuchař číšní. Jejím snem je vybudovat skvělou rodinu a žít šťastný život. Jejím největším úspěchem je, že dokázala tančit před 3000 lidmi, i když se klepala jako ratý. Životní heslo: nedovol, aby tě strach vyřadil ze hry. Patrik Schneider. Integrovaná střední škola Cheb, obor automechanik. Jeho největším úspěchem je, že začal vycházet se svojí mamkou. Jeho snem je být bohatý, tudíž mít velký barák, auto a děti. Řídí se heslem: lepší pozdě než nikdy. Petra Šomodiová. Střední zdravotnická a vyšší odborná škola Cheb, obor masér sportovní a rekondiční. Řídí se heslem: buďte vděční za konkurenci, která vás donutí ze sebe vydat maximum. Koníček. Všechny sporty, ale především koněm, kterým se věnuje už pěkných pár let. Matěj Šverdík. Integrovaná střední škola technická a ekonomická Sokolov, obor strojírenství. Jeho největší trapas byl na lyžáku, a to hra s názvem Kdo jsem. Jeho snem je dostat se někam výš ve sportu nebo ve škole. Nikola Valečková. Hotelová škola Mariánské Lázně, obor hotelnictví a turismus. Jejím snem je, že by chtěla být úspěšná ve své budoucí práci a chtěla by mít jednou spokojenou a šťastnou rodinu. Řídí se heslem: nezáleží na tom, s čím jsi přišel, ale s čím odcházíš. Kateřina Vítová. Integrovaná střední škola Cheb, obor zahradní. Jejím největším úspěchem, když překonala sama sebe na táboře, když měla vystupovat před diváky. Jejím snem je mít skvělou rodinu a přátelé a šťastný život. Řídí se heslem: když je člověk nervy ničí, usměj se a vem ho tyčí. Karel Vondýček. Integrovaná střední škola Cheb, obor strojírenství, programování CNC strojů. Jeho snem je najít si dobrou práci. Řídí se heslem: nestydím se za to, co jsem jen člověk. A jeho koníčkem je cyklistika, rodina a kamarádi. Jako poslední tady máme naši malou, ale šikovnou Petru Jeníkovou. Její škola je gymnázium Cheb, obor gymnázium. Její největší životní úspěch je ukončení prvního cyklu základní umělecké školy. Chtěla by pokračovat dále a naučit a pochopit se jízdu na koni. Její životní sen je splnit si většinu svých snů a podívat se do Irska. Její životní heslo je: život je moc krátký na to, abychom s ním mohli plýtvat, proto je potřeba si užívat každý moment a když už nemůžeš, tak přidej. A její koníček jsou koníčci, kterým se věnuje tolik času, co se jen dá. Ostatní sporty a hlavně hra na klavír.
Vážený pane řediteli, učitelský sbor, příbuzní, rodičové a přátelé. Dnes 28. června 2016 je to pro vás možná den, jako každý jiný, i když žádný by neměl být obyčejný a tento pro nás už vůbec ne. Právě v tuto chvíli nastal ten závěrečný, smutný, zároveň radostný, dovolila bych si říct i možná slavný okamžik. I přesto, že jsme se rozkoukali, tak zase odcházíme. Přihlášky byly podány a my přijati. Začíná se nám otevírat nová etapa života a je na nás, jakou cestou si ji prošlapeme. Vzpomínky nám ale nikdo nevezme, i když spousta lidí v průběhu našich 9 let na základní škole odešla, ať už na gymnázium nebo na jinou školu. Tak ale i noví přicházeli, anebo se dokonce i vraceli. Tím jsem chtěla říct, že naše školní výlety, lyžák na naše exkurze, hlášky, věčné provokování učitelů, Radimovy pozdní příchody, náš neustálý zvyk si dělat srandu snad ze všeho, jsou jedinečné a nezapomenutelné. Vím, že jsme nebyli zrovna nejoblíbenější třídou, někteří učitelé nás pochopili, ale někteří naopak. Nedáváme jim to za zlé. My jsme zkrátka my, akorát už spolu bohužel nikdy nezasedneme do školních lavic, nepojedeme dohromady na školní výlety a ani nebudeme si dávat testy z naší nekázní. Rozutečeme se a každý nás si půjde svou vlastní cestou. Zbýváme tedy už jen poděkovat zejména našim rodičům a učitelům, kteří přežili naší pubertu, kteří nás provedli základním vzděláním a připravili a namotivovali nás na naše budoucí studium. Je mnoho věcí, za které jsme jim vděční. Já osobně bych strašně moc chtěla poděkovat mým úžasným spolužákům, na které se mohla skoro vždy obrátit. Chtěla bych jim říct, že na ně nikdy nezapomenu a že se mi bude moc týskat a že budu moc ráda, když se z nás za pár let aspoň sejde. Děkuju. Teď bychom chtěli poprosit všechny učitele, aby sem za náma přišli a rozloučili se s náma. Prosíme všechny paní učitelky,